Už máme další message, pojďme si ho přehrát. Chcete sandwich? To si děláte z mě prdel, ne? Takže zdravím všichni, vidíte do dalšího dílu Subnautiky a podívejte na to, konečně máme náš krásný výhled. Ježiš, ty rybičky tady všude. Wow, ok, je tahle velká věc, ohni sakra. O ne, počkat, to si ze mě neděláte srandu. Já zase zdechnu, já jsem takovej vůl. Ne, já nebudu umírat. Okay, víte co? Já se nenechám, já budu bojovat, protože jsem silná samostatná žena. Prdele, kde je východ, tady je východ. Vodu, dejte mi vodu. Se tady tohle mě nedá, neutíkej ode mě, potřebuji tě sežrat. Cože, minus 6 vody, ne. Ok, dobře, víte co, mě to neštve, já jsem v pohodě. Já jsem se vzpomněl zpátky v mý loničce, tak to je krásný, tak já nemusím vůbec nic řešit. Každopádně, dneska je strašně moc věcí na práci, co musíme zvládnout. Úplně na začátek si myslím, že bych mohl vylíst ven, mohl bych vzít možná nějaký ty materiály, protože si musíme opět udělat Alvina. Bohužel, nám ho znovu sežrali a já mě nezbývá nic jiného, než se vrhnout zpátky k našemu Alvinovi. Půjdu teďka do vody a půjdu asi najít nějaký materiály. Víte co, mohl bych možná tu loď ještě nebo spíš tu ponorku trochu níž. Já nevím, jak moc nízko jich chce dávat, aby mě to zase nesežrali moji žralučci. A musíme tady pár věcí ještě dodělat. Jedna z nich je, že si chceme tady zasadit bobulky. Co je vůbec tady tohle? Jo, tohle jsou venkovní. Jo, venkovní světla necháme teďka vyplý. Nechceme, aby nám to žralo moc šťávy, protože máme jenom 600, než to budeme muset zase dobít. Každopádně sem bychom mohli taky dodělat něco. Dneska bude hodně takový stavící díl. Budeme hodně tunit naší velkou ponorku, zadržeme zpátky naší malou ponorku. Zkusíme se nějak zase dostat takhle dokupy, aby jsme mohli se připravit na nějaký větší expedice, což si myslím, že je důležitý. No myslím, to je důležitý, to je fakt. Ok, potřebujeme tady tohle, dobře, 4 titanium ingoty. To zrovna teďka nemám. Když to je depresivní, já tady mám ještě otevřený i ty dvířka, ale nemůžu jít dovnitř, že tam vůbec nemám nic. Každopádně nebudeme se zlobit, nebudeme se triggerovat takovýma blbostma. Pojďme spíš se zase najít nějaký matroše. Já bych se možná mohl vrátit teoreticky ke své staré bázi a vzít nějaký materiály s tama, protože já si nejspíš všechno přesunu teďka do té ponorky. To bude můj primární způsob obživy teďka. Okay, vezmeme tady ještě nějaký metal salvage, chceme to co nejvíce titány a chceme se obecně tady prostě víc připravit. Uděláme si tam hodně poliček, aby jsme se tam mohli narvat i všechny naše suroviny, všechny materiály, protože já miluju hordování. Kdyby neměl v téhle hře rád hordování, že? Mně je to úplně jasné. Kde je vůbec moje ponorka? Jde vidět na 100 mil daleko. Mimochodem, psali jste mě nějaký jména, jak by se mohla jmenovat. Jedna z nich byl Brumík, což je velice vtipné, aha, dám tomu ještě jeden díl, máte jedinečnou možnost pojmenovat tuhle motorku, ponorku, až do konce tohohle života. Uvědomte si, že tady ovlivníte historii tohle kanálu tím, že to pojmenujete, takže prosím vás, dejte tam nějaký normální dát. Dobrá. Každopádně, půjdeme teďka se inspirovat trochu ostatními, protože mám pocit, že tohle je asi snad nejlepší způsob, jak můžeme tady tohle postavit, proč nemáme žádný tohle. Já tady nemám fabrikátor, to si děláte srandu. Wow, tady mám i scan, kolik mám procent životu, to je krása. Dobrá, možná bychom mohli jít zpátky do naší velké lodi a připravit si fabrikátor. Co je tady tohle? To je Cyclops fabrikátor. To není ten fabrikátor, který já teďka potřebuju. Já si, že se ten fabrikátor dám nahoru anebo dolů. Ježíš, to je tolik toho plánování, ta hruza, že? To je tolik věcí, tolik práce. Wow, co je tady tohle? Tady si budu moc taky dát nějaký poličky, že? Ne, tady nemůžu vlastně, tady mu bude potom naše věc. Dobrá, každopádně, co sem všechno teďka dám? Asi sem bych mohl dát všechny materiály, které mám, hlavně titánium. Ježišmarja, tam moc místa není, že? Super, pidi. Ok, zapneme ho. Pup. To je geniální tady tohle. No jo, tak to zapni. Mám nejspíš nějaký jaderný reaktor, který mě tady tohle obživuje, nebo já ani nevím, ale vypadá to celkem zajímavě. Já můžu aj zatroubit! To si děláte srandu. Ježišmarja, můj život je splněn. Aha, sečkem se jde dolů, ok, teďka jsem si to vygooglil, protože to je fakt zajímavé tlačítko, já jsem mačkal CTRL, mačkal jsem úplně všechno. Dobrá, tady budu možná trochu muset umět manuvrovat. Wow, ježiš ne, já už jsem naboural, že? Dobrá, půjdeme úplně nahoru. Já se trošičku bojím, že tady někde nabourám. Ježišmarja, ok, opatrně. Opatrně, já mám pocit, že tohle je maximálka, co já můžu jít. Já to víc nebudu riskovat, já fakt nevím, jestli tahle ponorka je na to udělaná. Ok, dobrá, jdeme zpátky do naší basky. Jdeme pobrat nějaký věci, myslím si, že bych mohl i pobrat fabrikátor, ten tady asi nejspíš teďka nebudu potřebovat. Dobrá, fabrikátor bych nejspíš mohl dát sem. Ještě budu o tom uvažovat, možná sem by, já nevím, kam by se hodil nejvíc. Já vám teďka reálně říkám, že já nevím, kam by se hodil náš fabrikátor. Možná sem by se hodil. Dáme ho zatím sem, když tak ho můžeme kdykoliv přesunout, ono to není vůbec žádný problém. Asi bychom možná spíš měl dát do toho spodního patra, když o tom uvažuju. Ok, uděláme si nějaký titánium teďka, aby jsme mohli si připravit aj stromečky, protože chceme s sebou aj... Wow, what the fuck, co se teďka stalo?
potřeba i naše veganské boule. Bez nich já samozřejmě nepřežiju, tak jo, můžu to nějaká, oh, krásně jsem, podívejte, úplně na míru tady, budu mít takhle stromečky uprostřed, jo, krásně jeho cyklopsa, dobrá, a dáme tam rovnou, jo, takhle zasadíme zatím dva stromečky, možná jich tam je i potom víc, abych mohl i nějaký bubule ještě vytáhnout, že? Tak doufám, že tenhle díl není moc matený, já fakt se snažím tady udělat co nejvíce věcí, já snažím se tady zvládnout úplně všechno. Ok, poslední věc, ale kterou já musím na 100% udělat, protože já bez toho nepřežiju. A já vím, že mě řeknete, Baxi, tady tohle je úplně zbytečný, ale pšt, pšt, není, potřebuju svoje akvárko. Ok, ještě si vezmeme tady tohle, protože, proč ne? Ok, co potřebuji mimochodem na toho Alvina? No, už se to rovnou zkontroluju, protože to bude určitě zase tak strašně. Mimochodem další věc, já teďka potřebuji bronzuit, což bude asi hodně dlouho trvat, než to nabereme. Zkusíme se dneska ještě k tomu dostat, ale je mi jasný, že to bude možná trvat trochu díl, než se k tomu dostanu. Wow, to je skvělé, že se nám vypla tady šťáva i. Dobrá, potřebujeme led, titanium ingot, a i když možná bychom už nám do něho rovnou měli, že? Já nemám možná ty skla, když vy si myslíte, že mě to zajímá, že tady je nějaký emergency power. Co si myslíte, že nemám na elektřinu? Tak podívejte se na tuhle ponorku. Dobrá, jsem úplně takhle na hraně, tady budou ty nejvzácnější věci prozatím. Tady dáme všechen led, co máme. A zlato, no a diamanty jich moc teda nemáme. Doufám, že to tady ničemu nebude vadit, že to tady takhle narveme. No. Dobrý. Dobrý, super. Myslím si, že jo, dostanu se i k fabrikátoru a i k tomuhle. A tady bych mohl teoreticky ještě nějaký volerok. Mám to udělat. A tak proč ne? Já vím, možná mi budete říkat lidi, že to je strašný overkill tady tohle, ale já chci z tohohle udělat teďka jako můj plnohodnotný baráček takovej. Samozřejmě chápu, že ho budu muset čas od času nabíjet. Dojí tomu si uděláme hodně power cellu a budeme mít nabíjecí stanici tady v naší hlavní bázi. A dobrá, takže každopádně tady tenhle malý koutek máme nějak tak dodělaný. Já vím, že to není úplně symetrický, ale to nikoho nezajímá. OK, kam dáme naše akvárko? To je jediná moje věc, která mě teďka zajímá. Můžeme se. OK, dobrá. Sem dáme naše akvárko. Jenže mi budete říkat, že to je úplně na nic. A vy nerozumíte světu. Vy nevíte, co si moji rybičky zaslouží. Pro ještě další věc, co bychom mohli udělat, zasadit sem ty zbylý bobule. Nádhera, takže možná i to rostl ten stromeček. Dobrá, teďka potřebujeme hodně titány, potřebujeme titánium. Ježíš, mám zase hlad, ne, nemůžu je sežrat. Jsou moje miláčci. Jsem dal to titánium, tady je. No, tak tady tohle doděláme. Nádhera, dáme tam rovnou moje dvě rybičky. To je relaxační, OK, tady tohle, že tady máme. Dáme tam ještě jednu fialovou rybičku. A množte se, dělejte. Potřebuji váš sakra tady. Potřebuji sem vaše maso. Pravdě, rovnou si uděláme nějakou smaženici, když jsme u toho, protože jsem ještě tady něco malého chytl. Cítíte to? Čerstvá rybička. OK, teďka potřebujeme titanium ingot a potřebujeme kvarc ještě jeden. A jestli se nevím, tak bych měl mít úplně všechno, na to bych udělal zase Alvina. Po dlouhé době, že sakra na čase, abych ho měl. OK, pup. Je drsný, že tady tahle věc mě vytvořilo i Cyclopse, uvědomujete si to? Je to furt přijde strašně zvrhlý. No ale okej, beru to. Tak jo, vraťte mi Alvina. Už třetí, čtvrtýho. Teď čtvrtý Alvin mimochodem. Čtvrtej. Já to ani nechci počítat teďka. Já nevím, jestli to mám vzít už sebou, tam tu věc mimochodem, pozor. Tohle je tak dokonalý. A tady vylezu ven. Ježíš, já tohle miluji, já tuhle hru miluji, já miluji všechno, co tady je, můžu to takhle otevřít a zavřít, aby mě to tam nezavazilo. Dobrá, další věc, co jsme mohli, what the fuck, co je tady tohle? Jo, to je, aby jsme tam, takže se můžeme rovnou dát i potom vylepšení na ně Alvina, aby se nemuseli jít dolů jak nějaký pleb. Dobrá, už bych měl mít úplně všechno, takže ještě půjdeme na závěr zpátky do mý starý báze. Snad, už budeme mít klid a může být konečně prozkoumávat. Dobrá, ještě předtím, ale než se kamkoliv vrhneme, tak dáme sem ještě ten decoy, což má nějak rozptýlit potom nepřátel, kdyby náhodou na nás někdo zautočil. Já se momentálně budu držet hlavně v lokacích, kdyby se nemělo tyhle věci dít, ale kdyby náhodou, tak abych byl na to ready. OK, takže uděláme naší první specialitku, což má být nějaký decoy. Wow, to dalo trochu víc? Mě to dalo 3 dokonce? Tak to je v pohodě, to já beru. Dobrá, každopádně půjdeme teďka sem a nabijeme to. Jo. Takže máme to teďka nabitý, máme tam bohužel zatím jenom jednu, myslím si, že abych jich tam měl víc, tak budu potřebovat trochu, předpokládám, víc upgradeů. A to mi vůbec nevadí, každopádně teďka asi sem všechno dáme, co já teďka nepotřebuju. Dobrá, zbytek potřebuju, ne, ještě tady tohle. Všechno se budu teďka zbavovat, tady máme hodně zásoby, můžeme fakt ho dost hordovat. To se mi líbí, to si opravdu nestěžuju. Dobrá, tak s jakým stěnem to teďka vydáme? Jakože tma, tak mi to úplně neříká. OK, takže loď budu muset otočit, nebo spíš loď ponorku budu muset otočit a půjdeme úplně na druhou stranu. Musíme se dostat do nějaké hlubší zóny zase, bylo by to možná nejlepší. Já nerad takhle lezu přes noc, ježišmarja, už mám jenom 89%, to není vůbec dobré. Wow, kde to vůbec jsem? Ježiš, já vím, kde jsem, já jsem totiž odjel trochu dál. OK, tady už je ta ještěrka, která mě úplně nemá ráda. Když jsem jezdil přes tu noc, tak jsem se trochu dezorientoval. OK, budu potřebovat jít trochu víc nalevo. Dobrá, to vůbec ničemu nevadí. Jak říkám, já vůbec nikam nespěchám. O ne, já jsem nechal zaplý motor, já ho musím vypínat přes noc. Tady je potom ale jedna lokace, do které se chci podívat. Akorát se bojím, že tam bude Bob. Bojím se, že tam bude ten velký červík, který mi minule zabil všechno, co já jsem měl. Okay, dáme trochu větší rychlost teďka. Já bych dal nejradši tu turbo rychlost, ale já vím, že tam ta.
potom přilákává až moc věcí. Jak říkám, já bych velice nerad teďka přišel mého miláčka, mého drahoučka. On za troubit! Ne, nebudeme troubit, to je špatný nápad. Já se nevím, tak už bych měl být na správném místě. Ne, nejsem na správném místě. Ale víte co, já se sem můžu taky podívat. Kolik jsme vůbec? 62 metrů teprve hluboko. Pojď trochu hloubějc. Jo, tady tohle je už houbovitá zóna, ale to nevadí, tady to je taky hodně zajímavé. Víte co, já se dostanu rovnou tady. OK, vypneme ale motor, aby nám to nežralo moc šťávy zbytečně. A jdeme teďka prohledávat, úplně všechno. Cokoliv by se mě teďka hodilo. Je těch věcí hodně, co budeme potřebovat. Budeme hledat hlavně podélně těchhle skal. Nějaký šutry. Vím, že jich tady je opravdu hodně. Naši ponorku zatím necháme tady. Já se trošku bojím, že tam bude něco. O, další rádio máme. Já nevím, já mám strašnou chuť se podívat po tom rádiu a zjistit, co o co jde. A za druhou stranu je úplně jasný, že to je špatný nápad, protože se dozvím zase věci, které se dozvídat nechci. Je vůbec těžké to rádio udělat. O, moje báze je tak daleko. To je ale smůla, že tady hned vedle mám ponorku, že? Že musí být kilák domů. Uděláme si tady rovnou rádio. Podle mě to bude hodně užitečný do budoucna. Krát vůbec nevím, kam bych ho mohl dát. Víte co, já ho dám zatím sem. Tady tohle je takový neutrální místo, ale já tady snad nic moc nepotřebuju. Dobrá, každopádně mám další message. Jdeme ho... Life Pod 4. OK, jo, vedle Aurory. Vedle Aurory tě, kamaráde, zachraňovat nebudu. Jo, ale na to můžeš zapomenout, kámo. Já do žádného Life Podu 4 nepůjdu. Je úplně jasný, kde on je. On je hned vedle Boba. Já teďka mám dovolenou, OK. Obzvlášť tuhle epizodu mám dovolenou od Boba. Už mě sežral 3 ponorky. Já se tě omlouvám, kamaráde, ale do čtvrté už nejdu. Já moc miluju na to svého Boba. Hlavně všechny svoje zásoby, které vždycky si dělám. Ono překvapivě není úplně nejlevnější, takhle furt vytvářet nový a nový. Co tohle vůbec za lokaci? Ježíš, já vím, tohle jsou ty létající ostrovy. Tady to je dobrý, tady je to hodně dobrý, tady musíme být. Jenom nevím, jestli bych se teďka měl. Wow, kámo, ty jsi tak divnej. Ježíš, ty taky. Přestaňte. Já tady mám šutry, co potřebuji vytěžit. Těch šutrů je tady ale fakt hodně. No kamaráde, jenom tady tak neutrálně udělám blup. Vidíte, ani to nebolelo. Jenom párkrát si tady takhle projdu, jo. Tahle skala se mi moc líbí. Je tady spousta věcí, co já bych potřeboval. A nebo bude to fakt rychlovka, OK? O ne, tohle byl bait. Tady ale. Lup, podívejte na to. Lup, podívejte na to. Je tady něco? Ne, není, dobrý. Tak pojďme ještě trochu. Podívejte. Ale vás ani nebude bolet. Já si tady vezmu pár materiálů. Ale byste je stejnak nevyužili. OK? Berte to tak, že vám je to úplně na nic. Mně to pomůže, mě to udělá radost. Takhle hold občas funguje život. Ahoj, OK, dobře, já se na tebe, o můj bože, ty to pokračuješ, já tě nemám rád, prosím tě, běž ode mě pryč, běž ode mě pryč. Co to bylo, co to je, musíte mi to vysvětlit, je tě to úplně brutálně znervozňuje. Jdeme odsaď pryč, fuj. Kde to bylo, jo, ono to zmizlo, co to za černenice? On se to teleportuje. Kamu, já nevím, jestli chci do téhle lokace. Já začínám přemýšlet, že to fakt špatný nápad, že tady jsem. Jo, co to bylo, mě to tak zajímá. Jako, že pokládám, že to asi není můj kamarád podle toho, jak se tvářil, ale... Wow, OK, dobrá, tak jo, tebe, ty mě nezajímáš. Spíš zajímá, jestli tady dole není něco. Já vím, že mám bohužel 300 metrů jenom, takže já se úplně dolů sem nemůžu podívat. A moje nevýhoda, protože ještě nemám to plně vylepšený. Já se jenom tady dívám, já jsem fakt zvědavej. Tohle je hodně zajímavá lokace. Teď doslova jsou jenom ty klobásy. Ale je tady hodně šutrů. Ale, tohle jsou přesně ty šutry, které já hledám. Diamant! Ten zrovna potřebujeme! Tak pojď ještě jeden diamant, no jenom zlato. Jenom zlato, já mám takovou smůlu. No tak je další diamant, diamant je moje největší láska. Já zase mám žízeň. Už jsem sežral jednoho Tima, já nemůžu dalšího. Vidíte si, jak je to nehumální ode mě. Já tady beru fakt hodně velké zásoby. O, můj bože, OK. Tomuhle se nelíbí, že mu hrabu na jeho šutry, já půjdu teda pryč. Co se děje? Tomu se říká koflech, že to se nedostaneš, kotě. Já bych tu ponorku možná mohl trochu posunout, že? Něče, že zbytečně se moc bojím. Já se fakt bojím, že ji ztratím. Já vím, že se to asi, že se to určitě nestane. Jako tyhle lokace jsou relativně bezpečné, ale i tak se bojím. Musíte mít pro mě pochopení. OK, dobrá, musím si zase nějaké veganské bobule dát. Aspoň tady mě svítí světýlko. Já to beru pozitivně. Wow, těch věcí mám ale fakt hodně. Ježiš, že bych si mohl i rovnou něco upgradenout. Počkat, co přesně potřebuju? OK, tak jo, na to nemám. Ale víte, co mám? Veganské bobule. Je nejlepší. Já jsem úplně přeplněný. Já jsem ozoboval úplně všechny bobule z tohohle stromu. Já nevím, co jiného si mám dát na tu vodu, sakra. Protože já bych si mohl teoreticky udělat bělidlo, ale já tady nemám ty korály, já si nemůžu udělat bělidlo. Víte, co si ale můžu udělat? Dalšího Tima, pojď ke mně. Ještě doplním nějakými bobuly a myslím si, že můžu jít zpátky do akce. Jako těch bobulí tady vroste fakt hodně, akorát ta voda. Já musím něco udělat s tou vodou. Já vím, že potom tady jsou i na to vyloženě různé technologie, které můžu použít. Počkat, tak jo, zapneme světýlko venkovní. Ne, tohle není. Takhle venkovní světýlko, abych lépe viděl. Co zapíná venkovní světýlko? Tak jo, zapl jsem venkovní světýlko. Takže teďka by se mě mělo rozsvítit, teda alespoň doufám. Já jsem vypnul to vnitřní, abych lépe viděl úplně všude. OK, já tady nevidím vůbec, ale vůbec nic. Ježišmarja.
Já dělám nejhorší rozhodnutí mého života teďka. Jenom se trochu chci posunout, jenom trošičku. Lidi, tady je to strašně depresivní, já se tady musím nechat aspoň tyhle světla rožlí. Mrak, každopádně jdeme zpátky do akce. Já bych tak rád tady tohle vytěžil, ale nemůžu. Wow! Ne! Wow! Ne! Ne, ne, ne! Ne, ne, ne! Ježišmarja, on je hned tady, on je kousíček od mýho Cyclopse. Ne! Nesežereme ho, že jo? Co ten parchant tady dělá? Oni jsou úplně všude, ty parchanti jsou úplně přemnožený. Že musím jít zpátky, já musím rychle zkontrolovat svoji lodičku. Mám takový štěstí, že mě nevzal zase Alvina, jestli by mě ho zebral zase, tak já bych končil lidi. Já vám říkám narovně, že bych končil. Já by bylo úplně jedno, co se stane, já vím, že teďka nemám vůbec žádný progres. A ten zvuk byl hrozný, on tady někde je. I náš Cyclops je taky v pohodě, který ještě nemá jméno. Ale, co pak to na mě tam svítí? To je další lifepod. Takový špatný pocit, že tenhle už jsem proskoumal, ale jo, proskoumal. Já furt bourám. Moje otázka je, myslíte, že to můžu takhle tady opravit přesto? Okay, to vůbec ničemu nevadí. Takže máme další message, pojďme si ho přehrát. Chcete sandwich? To si děláte z mě prdel, ne? Já to nechci ani překládat tady tohle. OK, každopádně poslali mě blueprinty, že bohužel nemůžou tady přistát, takže se budeme muset někde setkat v polovině. A teďka se mezi sebou kecají, že za chvilku odchází a chce sýr a šunku do svého sandviče. A stačí říct sýr a šunka. OK, vypl přehrávání. Díky moc za tohle velice důležitou zprávu. Já jsem tak strašně rád. Že jsi zjistil sýra šunka. Auroře, jsou teďka všechny blueprinty. Je tam prej i kód, jak se dostat dovnitř. A prej ještě stále vnitřek Aurory funguje. To znamená, že můžeme jít pro ty blueprinty. A zjistit asi něco víc, já ale spíš nevím, jestli tohle je dobrý nápad. Je skvělé, že mě dali takovouhle zprávu. Jo. Dobrá, každopádně vylovíme se na povrch a zkusíme jít zpátky té Auroře a zkusíme se k ní dostat, já nevím. Spíš zajímá, wow, ok, tak jo, tohle sakra hodně vyskočilo. Mohl bych teoreticky hned na levé straně zaparkovat, protože tam mám pocit, že má být bezpečná. Jo, to není špatný nápad. Zaparkujem vedle ty Aurory z levé strany, protože tam vím, že nebude Bob. A potom bychom se mohli podívat dovnitř. Akorát já nevím, jak se dostat dovnitř. To je jediný můj problém. Ok, už jsem tam skoro zaparkoval. Já nevím, jak blízko se chci přibližovat ty Auroře, upřímně. Myslím si, že tohle bude stačit. Já teď ani nevím, kde momentálně jsem, ale jestli se nemýlím, tak bych měl být někde v bezpečnější lokaci. Já teda pevně doufám, že to je nějaká bezpečnější lokace. Dobrá, tady to můžeme zaparkovat. Já samozřejmě vypnu zase o motory, aby mě to nesežralo úplně celou baterku. Nádhera. Jak jsme daleko? 500 metrů. Oh, to je celkem dost. OK, když mají další věc, co já jsem zjistil, aby jsme se mohli dostat ty Aurory. Už jsem se díval i, jak se tam dostat. Ale předtím, než se tam můžeme dostat, tak musím si udělat tady tohle. Wiring kit potřebuji a titanium. Potřebuji tenhle kanon, protože bez něho se tam bohužel nedostanu. OK, na wiring kit potřebuji stříbro. A stříbro, jestli se nemýlím, tak bych měl mít u sebe. Jo, s dovolením. Čat, moje veganské bobule už jsou ready. Já tak miluju svůj veganský život. Dobrá, každopádně, já už bych se neměl z toho dělat prdel, jdeme zpátky. Je potřeba, abych se našel svoje stříbro. Každý chlap musí mít své stříbro dobře a důkladně ukryté. Jiný problém, já mám takový špatný pocit, že já žádný stříbro nemám. OK, a to je nepříjemné. Včera já si fakt pamatuju, že jsem měl, ježišmarja, neříkej to, že to stříbro všechno mám doma. Ne, jo, mám ho tady, já jsem věděl, že jsem si nějaký bral sebou, já jsem to věděl. Dobrá, poslední věc je titanium a měli bychom mít náš geniální kanon hotovej. Další, co budeme potřebovat, je fire extinguisher nebo hasičák. A jestli se nemýlím, tak ten by měl být někde tady, takže ten se akorát s tadyma sebereme a budeme dělat, že tady není. Dobrá, předpokládám, že asi novej tady. Jo, novej bohužel nedostaneme. To vůbec ničemu nevadí. A další věc, potřebujeme laser cutting tool, což máme taky. Takže máme úplně všechno. A myslím si, že jsme i připraveni celkem na to se podívat do Aurory. Už mají tady tohle se budeme šetřit na další díl. Jsem plně připravený. Jsem teďka zaparkovaný před Aurorou. Můžu se vám i podívat. Já víte co? Já ještě tady tohle posunu nahoru, abych měl krásný výhled. To je dobrý, jak to trvá strašně dlouho, než se to celé spustí. To já to tak miluju. Každopádně vylovíme se na povrch. Wow. Dobrá, a tady takhle, abychom měli krásný výhled. Hej, co vůbec tam to? OK, tady to zakotvíme. Počkej, ještě poslední věc, já půjdu se podívat, ještě předtím, než končíme tuhle epizodu. Něco se tam sakra děje před náma. OK, mě se teďka brutálně čoudí mého miláčka. Možná bych ho mohl ještě upravit. OK, blop. Nádhera. Tak já mám pocit, že tady tohle ten lifepod, o kterým mluvili. Ale když já jsem tohle ještě bezpečná, no i když jsem už hodně na hraně. Myslím si, že tady bych si měl dávat trochu pozor. O, mám další signál. Pojďme se podívat ještě do tohohle lifepodu. Já mám pocit, že tady Bob by neměl být. Tady tohle by mělo být v pohodě. Wow, ale jak se tady jako k tomuhle mám dostat? Můžete mi to vysvětlit? Je tady nějaký způsob? OK, je super, že jsi takhle převrácený, kamaráde. Moje otázka je, můžu něco s tebou udělat? What the fuck? Ono to totiž nejde otevřít. OK, tady má se taky nemůžeme dostat. Jo, tady je díra! OK, to jsem mohl čekat. Dobrá, no tak tady není ani blueprint. Tady není vůbec nic.
Myslíte, že už jsem to sebral předtím? Je to dost možné. No, okay, každopádně snad jsem tady v bezpečí, jak říkám. Možná to posunu ještě trochu víc doprava. To reálně nepotřebuji mít tak namáčklý. Chceme si dávat pozor na našeho milovaného Cyclopse. Ale by na sebe ještě schopen udělat nového, ale já vám zaručuju, že Cyclops. A to můžu rovnou zapomenout. To není úplně věc, kterou jsem schopen tvořit každý den. No okej, okay, půjdeme ještě na závěr tady krásně zaparkovat. Podívejte, jak se to otevře. Oh, přijměte mě do božských nebes. Okej, okay, každopádně tohle mě bude oficiálně všechno, že díky moc, že jste se dívali, jestli se vám to líbilo, nebo jestli byste chtěli vidět pokračování, tak určitě lajkujte, určitě můžete zanechat i odběr, budu z toho moc vážit. Ale ještě jednou díky, že jste přišli do konce a budu se opět na vás těšit dalšího videa. Tady zatím čus.